Nazdar, tady Strojda, vítám u dalšího videa. Poznáváte někdo tohle místo? Já se o tom ještě zmíním. Dneska to je takový liberecký video, dneska mě čeká ten sraz, takže asi z toho udělám takový nějaký vlog, nějaký záběry možná tam dám, abyste viděli, kdo se zúčastní, ale jestli budou zúčastnění souhlasit se zveřejněním a tak. A řekl jsem si, že od natočím tady. Tohle je takový jedno ze dvou míst, kde jsem docela často točil dřívější videa. Kdo mě sledujete díl, tak to určitě víte, když tak je to někdy vidět i v náhledovce. Teď mám tady poslední týden, co jsem v Liberci v práci, takže jsem si říkal, že bych tady natočil nějaký videa, ale jelikož jsem prostě rozlítaný, tak nevím, jestli bych to stihnul. Takže jsem využil toho, že ten úvod natočím tady. Znělka nějaká, tak znělka a pak to dojedu. Přerušil jsem to znělkou, protože jsem chtěl ještě něco říct tomu Liberci. Já jsem dost často to zmiňoval, že jako Liberec a tohle, protože jsem věděl, že tady v Liberci nejsem jediný vlastně youtuber, kdo se tady pohybuje, že třeba Evil Bender a tak. Ale i další lidi, je tady i pár diváků, ale víceméně se to nikdy pořádně neprojevilo, že bych mě někdo poznal nebo potkal, nebo já jsem někoho potkal. Takže to tak jako vyšumělo, ale každopádně se tím aspoň zjistilo, že jsou tady nějaký liberecký diváci. Takže ty snad dneska dorazí všichni tři. A to ono. Takže to jsem chtěl jen říct, a teďka už vlastně ze mě bude youtuber maximálně buď z Prahy, což je úplný kliše, anebo teda z Dogs, kde jsem aspoň zase jakoby jedinej, takže to je fajn. Tak jo, takže já se vydám teďka na oběd, jsem na cestě na oběd. A už tady přijde vojáci, dneska tady mají nějaké cvičení, že budou trénovat ochranu důležitých objektů. No to je jedno. Takže já vyrazím na oběd a pak natočím nějaký další části, buď ještě z města, nebo pak z toho srazu a tak. To ještě uvidíme. Tak zatím. Tak máme malou scénku z auta, aby to bylo trochu zajímavý. Přesouvám se blíž místu srazu, abych tam měl auto, abych nemusel brzo zdrhat a až přes celý Liberec běžet, kde normálně parkuju. Je vedro jak svině, jakmile to vypnu, tak zapínám vytrák na plný kule, protože to je fakt mazec. To jsem si ani nebral kratěsi, no, to jsem prohloupil, hodili by se. Vtipný bylo, že Aleš říkal, že přijde, jen když nebude hodně pršet. To bylo ten den, kdy byly ty bouřky, to bylo včera, jsme se domluvali. A že prej, jako asi má pršet, tak jsem mu teď psal, to asi pršet nebude, co? Takový pařák, jo. No, takže tak. No, jo. Aha, to jsem se nedal blbě, no tak to musím otočit. No nic, tak zatím a uvidíme se na tom srazu. Tak jsem na cestě na místo. Já jsem chtěl říct, že Liberec to je fajn město. Do té Prahy se kvůli tomu úplně moc netěším, když tam budu jezdit pracovně. Tady prostě jak to centrum je takový sevřený, tak to působí tak občas maloměstsky a tak. Což je trochu přestřelená hláška, ale je to tady fajn. Takže pokud jste někdy uvažovali o životě v Liberci, jako v nějakém velkém městě, tak určitě neprohloupíte. Jo. Já nevím, jestli chcete. Ne, bez mě. Zdár, tak zdravím ze srazu. Sešli jsme se všichni. A pro nikdo nechce být natočený. Já jsem chtěl, aby třeba mi řekli něco o mém kanále. Skipy ten vůbec. Což mohlo, neřekneš mi něco do videa? No, tak co se týče kanálu, tak to bych doporučil Staroidovo minulé video. A tak... No máš dlouhý videa, no. Však to je super, ne? Tady ještě sedí Aleš, ale ten si odjel na záchod. On nesedí, on parkuje. Jo, no jasně, no. A jestli nikam jenom, to se ho chtěl pak zeptat, no. Ale ten taky nechtěl být natočený, já mám natočený jeho příjezd a to mě zcenzuroval, že to tam nemá být. Já jsem chtěl nějaký vstup tady odsud a pak něco ještě k tomu řeknu asi potom. Tak už jedu domů. Sraz dopadl asi podle plánu, výborně. Pěkně kolem 6 hodiny jsme skončili, všichni stejně už museli domů. Ženáči, neženáči. A bylo to super, že jsme se teda ve čtyřech. Skiby, Šmoula, Aleš a já. A dobře jsme pokecali. A bavili jsme se o takových jako důležitých tématech, jako Evropská unie a inkluze, školství a veganství a tak. Tak to bylo docela dobrý a právě se projevilo to, o čem mluvili třeba jsi potom svým srazu, že vlastně
jak se sejdou ty jeho fanoušci, což jsou mu podobní vlastně lidé, kteří ho sledujou, tak si vlastně rozumějí a můžou si pokecat a to vlastně bylo takhle i s náma, tak to bylo fajn. Vůbec to jsou teda lidi, to jsou na Discordu, jo, a to mě teda alež taky překecával, ať si založím Discord. Tak to já neudělám, že Discord se mi nelíbí, nemám hrát a přesně jak říkal Šmoula, že když už sleduji asi 6 tam těch kanálů, tak už tam je moc těch diskuzí a už to prostě nečte ani všechno a to je přesně ono. Jo. To je jeden z těch rysů, co já mám rád. Já to už odpočuju, ale tak, aby to mělo nějaký obsah taky, to video. Já jsem byl teda na Nealku, kluci pili tam piva, Plzně a černý pivo, si dál Aleš. A já jsem měl teda Nealko, a to byl Budweiser, Nealko, byl free a dobrý, tyjo. Jak hodnotím Birela, že jediný takový pořádně pitelný, tak tohle bylo taky dobrý. I po těch 4, tak mě chutnali. Takže to je super, ale moc jsem to neviděl, že bys to dal někde koupit. Na doma si dám ještě asi Birela jednoho, abych to zapíchl. Takže tak. Takže to byli všichni ty moji fanoušci liberecký, pokud jste někdo ještě další z Liberce a nepřišli jste, tak vaše chyba, ale tak třeba někdy příště. Teď v Ostravě ne, to zase Aleš tam loboval za to, ať jedem do Ostravy, což já teďka v této fázi rodiny ani nemůžu plánovat, to už tak třeba za rok, ale třeba já něco ještě vymyslím, mohl by být témový sraz nějaký v doxech a tak. Uvidíme. Takže jo, to je asi všechno k tomuhle random videu, takže díky za dokoukání, hoďte like, jestli se vám líbilo. A uvidíme se u dalšího videa, nějakého normálního, teda, jestli vůbec ty moje videa normální nějaký jsou. Tak jo, tak si mějte a čau. So